Ahoj, tady Be Afraid a vítám tě u adventního creepy kalendáře. A co to znamená? Každý den až do štědrého dne na vás bude čekat na kanále nějaké překvapení. Uslyšíte nové creepypasty, staré klasiky a možná i jiné pastery. Tak jdeme na to. Zoe. Od toho dne, kdy se naše dcera narodila, jsem věděl, že je zvláštní. Byla tím nejchytřejším miminkem, které jsem kdy viděl. Pojmenovali jsme ji Zoe. Každým dnem jsem svou malou výjimečnou holčičku miloval víc a víc, ale má žena se jí hned od samého začátku z nějakého podivného důvodu stranila. Kolem 6. měsíce po jejím narození se na naši dcerku už sotva podívala. Můžu říct, že z toho Zoe byla vždycky smutná, ale nějak jsem to prostě nechtěl vytahovat. Chtěl jsem, aby moje dcerka věděla, že jí mám moc rád. Zoe řekla svoje první slovo, když jí byly asi 3 měsíce. Táta. Ne máma, jak se obecně očekává. Nikdy tak mé ženě neříkala a nezdálo se, že by jí to nějak zajímalo. Pokud to vůbec zaznamenala, zdálo se, že je o to spokojenější. Jako kdyby se snažila zabránit jakémukoliv kontaktu s naší dcerou. Kolem 6. měsíce po narození začala Zoe chodit. Sice pořád občas padala, ale vyráželo mi dech, jak velké odhodlání k tomu měla. Namísto toho, aby se rozplakala, po každém pádu zase vstala a zkoušela to znova. Když byl Zoe 1 rok, má žena byla zaneprázdněna prací, a tak jsem ten velký den se svou dcerou strávil sám. Koupil jsem jí čokoládový dort, aby ho mohla rozmazat po kuchyni, a pak si na něm pochutnat. Ani se ho sice nedotkla, ale vypadala šťastně a dívala se na něj jako na zázrak. Po celý zbytek dne si pak hrála se svými novými dárky, dokud nebyl čas jít do postele. Má žena se vrátila z práce až po 10. Zeptal jsem se jí, kde byla, ale jenom mě pohladila po tváři a beze slova odešla do ložnice. Povzdech jsem si a díval jsem se na televizi, dokud se mi nepodařilo usnout na gauči. Když jsem se pak probudil, zaslechl jsem hlas své ženy. Snažila se Zoe naučit říkat máma, ale ona se jen smála a tleskala ručičkama a vykřikovala: Táta! To bylo naposled, co se má žena pokusila se Zoe mluvit. Na den Zouvenin druhých narozenin mi manželka řekla, že zůstane v práci déle. Snažil jsem se jí přemlouvat a prosil, aby zůstala doma, ale ona mi jen řekla, že jí to za to prostě nestojí. Když odešla z domu, uslyšel jsem za sebou zliky. Otočil jsem se a viděl, jak Zoe zírá do dveří a po tvářičkách jí stékají slzy. Zeptala se mě, proč jí nemá maminka ráda, ale já jí jen objel a řekl, že ji oba máme moc rádi. Zoe se mi ale vymanila z obětí a zeptala se: Tak proč se mnou vůbec nemluví? Odpověděl jsem, že maminka je jen vystresovaná kvůli práci a že si s tím nesmí dělat starosti. Koupil jsem jí další dort, ale ona mi odpověděla, že ho nerada jí. Dorty jsou prý moc hezké na to, aby je člověk ničil. Přikývl jsem a nechal dort na stole a vytáhl z podveří 3 balíčky v barevném papíru. Je to taková naše tradice. Strhl jsem z nich papír, co možná nejopatrněji. Zoe si z něj dělá ráda ozdoby do pokoje. První 2 dárky byly jen krabičky s mašlemi do vlasů a pár nových knížek. 3. dárkem bylo takovéto miminko na hraní, které můžete krmit a přebalovat. Moc se jí líbilo. Hrála si s ním v obýváku, dokud nebyl čas jít spát. Moje žena se vrátila domů v 11 v noci. Opilá úplně na mol. Vypadalo to, že brečela, ale já byl příliš unavený na to, abych jí věnoval pozornost. Stejně tak, jako to dělala ona většinu času. Zoe a potom i mě. Naše manželství se rozpadalo a já nevěděl, co s tím dělat. Myslel jsem, že přijde do ložnice, ale ona se dobelhala doprostřed obýváku a sebrala Zoeninu panenku. Po několika vteřinách ji začala objímat a houpat dopředu a dozadu. Po chvilce sebrala taky lahvičku a plenky na hraní. Lahev dala miminku do úst a začala něco šeptat. Prosím, říkej mi mami. Úžasle jsem sledoval, jak má žena právě věnuje panence víc pozornosti, než kdy věnovala Zoe. Sedla si s ní na gauč a pořád šeptala. Přemohla mě zvědavost a tak jsem se přiblížil za ní a snažil se naslouchat, co říká. Nejdřív to bylo těžké. Po několika vteřinách jsem ale pochytil, že opakuje stejnou větu pořád dokola. Prosím, říkej mi mami.
Usnula za pár minut s panenkou v náručí. Přikryl jsem jí dekou, odešel do ložnice a šel spát. Ráno jsem se probudil a uslyšel svou ženu, jak se hlasitě směje. Poprvé po několika letech. Rychle jsem se běhl dolů, abych zjistil, co její smích zapříčinilo. Když jsem vešel do kuchyně, uviděl jsem ji, jak se točí dokola s tou panenkou. Zoe seděla na zemi před ní a plakala. Vzal jsem ji do náruče a zeptal jsem se své ženy, co to pro boha dělá. S každou otočkou řekla jedno slovo. Jen si hraju se svojí dcerou. Řekl jsem jí, že Zoe pláče, ale ona jen pokrčila rameny a dál se točila s panenkou na hraní. Pořádně mě to rozlobilo, ale prostě jsem jen vzal Zoe zpátky do obýváku a hráli jsme si s několika dalšími panenkami. Asi po hodině vešla dovnitř má manželka, celá spocená, a řekla mi, že jde s naší dcerou nakupovat. Zoe byla okamžitě na nohou a utíkala do svého pokoje, aby se převlékla. Když se ale vrátila zpátky, moje žena byla spolu s panenkou pryč. Když nadešel čas uložit Zoe ke spánku, vzal jsem jí dolů do postele a přikryl jsem jí. Potom se mě zeptala, má mě maminka opravdu ráda? Načež jsem přikývl a usmál se. Řekl jsem jí, že jí maminka chtěla jen překvapit nějakým novým oblečením. Zoe usnula po několika minutách s úsměvem na tváři. Má žena přišla domů asi v 10 hodin. Zastavil jsem jí a podrážděně se zeptal, co s ní sakra je. Snažila se mě ignorovat, ale blokoval jsem jí cestu. Tak dlouho, až se zastavila a zůstala na mě zírat. Pak mi prudce hodila panenku do obličeje a zaječela. Ona je aspoň opravdová. Víš, jak je těžké s tebou předstírat tuhle šílenost? Zoe je mrtvá. Kdy už přestaneš hrát tu pitomou hru? Zakřičel jsem na ní, aby přestala lhát, ale ona mi jen spadla do náruče a dala se do pláče. V tu chvíli Zoe přiběhla dolů a objala nás. Smutně se na mě usmála a pak vyběhla zase zpátky do svého pokoje. Rozplakal jsem se a v tu chvíli se mi začaly vracet všechny vzpomínky. Naše krásná dcera zemřela 10 dní potom, co jsme ji přinesli domů z nemocnice. Celou dobu byla úplně v pořádku, pak prostě jednou usnula a už se nikdy nevzbudila. Doktoři nám řekli, že to byl syndrom náhlého úmrtí kojenců, ale já jsem tomu nikdy nechtěl věřit. Když moje žena konečně zabrala, uložil jsem ji na gauč a šel nahoru do Zoeny na pokoje. Uviděl jsem tam všechny ty ozdoby z balícího papíru, na zdech. Byly tu i hračky, které ode mě dostala, a taky nová postel, kterou jsem jí koupil před 2 měsíci. Ale Zoe tu nebyla. Se zoufalým povzdechem jsem zavřel dveře do jejího pokoje a odešel do ložnice. Díval jsem se na fotky, o kterých jsem si myslel, že je na nich Zoe, ale byl jsem na nich jenom já sám. Má žena se nechovala šíleně, ne. To já jsem tady celou tu dobu blázen. Moje dcera je pryč a já bych dal cokoliv za to, abych s ní mohl strávit aspoň jeden další den. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like a napsat mi to dolů do komentáře. A pokud mě posloucháte rádi, dejte jej odběr. Vás to nic nestojí a mě to udělá radost. Doufám, že se brzy uslyšíme u dalšího videa. Zatím se mějte. Be afraid.